Dobrý den, vážení spoluobčané, vítám vás opět u krátkých videoinformací z Horlové. Dneska jsme v Horlové 1 a tak jako vždycky začínáme aktuálním počtem nakažených v Horlové. Máme jich 5, držíme se, není to tak špatné, nepřibylo nám jich tolik, pro jistotu to zaklepu. Držme se, nosme roušky, dodržíme opatření, protože kdyby jich možná nebylo, tak jich už tady máme více a bylo by to problematičtější. Děkuji vám za to. Vážení spoluobčané, víme, že nejohroženější skupinou jsou lidé starší, seniori. Pro všechny starší 70 let bude město Orlova distribuovat roušky do domácností. Mělo by se to všechno povést v tomto týdnu. Pokud by se tak nestalo, dejte prosím trošku času i v příštím týdnu, protože víme, že ten úkol je náročný, už jsme si to vyzkoušeli na Orlovských novinách, kde to opravdu bylo pro ty, co to roznášeli, náročné. Máme všechno zařízeno, měli by to dělat úředníci, roušky nám našli prakticky dobrovolníci, něco nám dal kraj, takže jsme za to rádi a jsme schopni uspokojit tuto skupinu. Jenom pro vaši informaci, je to 3700 roušek, které se musí dostat do světa. A to se bavíme jenom o skupině 70+. Pokud se nám povede a získáme další roušky, nasejou se další roušky, budeme tu věkovou hranici snižovat tak, aby jsme uspokojili co největší počet těch nejrizikovějších, to znamená našich seniorů. Všem těm, co se podíleli na šití i krajskému úřadu, nebo Moravskoslezskému kraji, děkuju za to, že můžeme tuto akci udělat, protože bez toho by to tak nešlo a jsem za to rád, že můžeme pomoci i díky ním tady, tady těmto lidem. Děkuji. Tak. Víme, že karanténní stav, tedy zákaz vycházení, bude trvat i přes dobu velikonoční a víme, že mnoho lidí tento čas využívalo k bohoslužbám, návštěvě bohoslužeb a návštěvě kostelů. Chceme jako město Orlova zabezpečit tuto službu aspoň trošičku vám všem a budeme prezentovat duchovní slovo o dobu našich farářů, jak katolického, tak evangelického, směrem k vám. Děkuji jim za to, že s tímto souhlasili a jsme moc rádi, že se nám to povedlo a že vy nebudete až tak moc ochuzeni o tu péči svých duchovních. Děkuji jim za to a děkuji i vám. Rada města Orlova na svém mimořádném jednání uvolnila další finanční prostředky na nákup ochranných pomůcek, hlavně pro ty v první linii, takže se tady bavíme pořád o městské policii, svozu odpadů, lékařích, státních policistech. Když víme, že v mnohem to mají zajišťovat jiné složky, jako je kraj, stát, tak víme, že i oni mají těchto věcí nedostatek, takže snažíme se pomoct, zase na druhou stranu oni pomáhají nám a bez nich by to špatně fungovalo. Představte si situaci, že by vás bolely zuby a vy jste neměli kam jít za tím zubařem, protože on nemá ochranné pomůcky. Takže se nám něco povedlo sehnat, doufejme, že nám to doručí, jenom k tomu jsme museli uvolnit další prostředky. Děkuji radním za to, že se tak rychle sešli a tyto prostředky byly uvolněny. Vážení spoluobčané, včera před 7 hodinou večerní jsme jako poděkování všem těm, co pomáhají, pustili písničku v městském rozhlase. I když víme, že ten městský rozhlas nefunguje dobře, ale už pracujeme na novém, tak přece jen to je nějaké gesto. A vám všem chci poděkovat za to, nebo těm, kteří vylezli na ten balkon do toho okna a zatleskali všem těm, kteří pracují pro ty jiné, protože bez nich by už jsme nebyli tam, kde jsme a bylo by to horší. Ještě jednou děkuji vám za ten potlesk, že jste ocenili práci hlavně těch sester, lékařů, hasičů, policistů, prostě všech těch dobrovolníků, co dneska pomáhají. Jsem za to moc rád. Prosím vás, noste roušky, dodržujte opatření, držte se a společně to zvládneme.